D'accord, viens à toi. Tu es bien, Marzeno, točno pořádně.
Máme si tu vítrnicu. Tak. On se tváří jak v práci, jako nechce. Tohle krásně, u pokrovního stolu je potřeba zjevat, kde se dělá. Já nejde do kamery tamhle. Když on neumí ani uvěřit, co by dělal u pokrovu. Takové kamera. Leo, no tak. Lepo jsem mu ruce. Já bych si to postavil. Tak. Dobrý je to. Už to bude. To je dobré. Tak. Pojďte.